Pokud vás zajímá, co se děje v Praze 1, tak je dobře, že nás sledujete. Právě totiž začíná Express této městské části. Dobrý den. Provozovatelé restaurací a kaváren v centru Prahy dlouhodobě trápí problémy související s povoláním předzahrádek. Hospodářská komora Prahy 1 chce proto stávající systém nahradit systémovou aplikací, která přinese zjednodušení povolávacího procesu a větší flexibilitu. Zjednodušit postup pro povolování restauračních předzahrádek a nahradit ho novou aplikací, to je cíl Hospodářské komory Prahy 1. Ta chce ulehčit administrativu především provozovatelům, kteří musí žádat o povolení každý rok opakovaně. V tuto chvíli obnovení žádosti na zahrádku, která již v loňském roce stála, trvá pro podnikatele přibližně 3 dny a naše představa je, že by mu to mělo zabrat asi 3 hodiny. Na území první městské části se nachází 330 předzahrádek, z nichž každá musí splňovat náročné požadavky památkové ochrany v pražské památkové rezervaci. Díky webové aplikaci by mohli provozovatelé rychle a jednoduše prodloužit povolení i během sezóny. Vy nevíte na začátku roku, jestli bude hezký podzim, ošklivý podzim, a potom je s tím obrovský stres, jakým způsobem to rychle vyřídit. To, že bude agenda převedena na tuto novou aplikaci, umožní, aby si podnikatel v předstihu několika týdnů řekl, ano, chci to prodloužit o týden, a to vyřizování díky tomu převedení na elektronickou agendu bude velmi jednoduché. Je potřeba si uvědomit, že průběžně a neustále budou docházet k rekonstrukcím, k opravám, změně dopravního režimu. A situace potom s tou zahrádkou na to musí reagovat. Vytvořit aplikaci je dobrý nápad, na druhou stranu varuju před tím, že prostě aplikace všecko sama o sobě vyřeší. Aplikace by v praxi fungovala podobně, jako když si chcete koupit lístek do kina. Na webových stránkách si jej objednáte a pak už ho jen u pokladny vyzvednete. Je to hodně podobné, samozřejmě je to zjednodušující. Ten proces je složitější, podílí se na tom 2 instituce, hlavní město Praha a městská část Praha 1. Ale výsledek by v podstatě měl být totožný. Nová aplikace by měla usnadnit papírování nejen samotným provozovatelům předzahrádek, ale i úředníkům. Komora v současné chvíli jedná s magistrátem a Prahou 1 o vyzkoušení aplikace v pilotním provozu. Jana Šilerová, Televize Praha. V Galerii 1 se koná ojedinělá výstava s názvem Cesty římských imperátorů, která představuje 18 panovníků pocházejících ze Srbska. Výstava se poprvé konala před několika lety ve Washingtonu. Od té doby putuje po celém světě a viděli už více než 1 milion návštěvníků. Výstava Cesty římských imperátorů v Galerii 1 vypovídá o životech slavných římských císařů, kteří se narodili na území dnešního Srbska, a ukazuje tak na slavnou minulost této evropské země. Já jsem byl osobně osloven paní velvyslankyní Srbska, s kterou udržuji už dlouhou dobu tradičně velice dobré vztahy. Tato výstava je pro Srbsko velkou událostí. Opravdu málo lidí ví, že právě u nás se tito velikáni narodili. Tato výstava už objela téměř půlku světa a věřím tomu, že i v Praze ji uvidí hodně lidí. Na území dnešního Srbska se narodilo 18 římských císařů, což představuje pětinu z celkového počtu římských imperátorů a nejvyšší počet vládců narozených mimo Itálii. Území Srbska bylo také místem, kde procházela historie už od Říma. Myslím si, že oba naše národy mají velice bohatou historii a je potřeba ji ukázat. Nestydět se za historii, protože národ, který nepoznal svoji historii, je většinou odsouzen k tomu špatnému si ji prožít znovu. Výstava Cesty římských imperátorů v Galerii 1 potrvá do 25. srpna. Tomáš Mladějovský, Televize Praha. Národní památkový ústav otevřel po 2 letech stavebních prací historický dům v Liliové ulici, který si lidé mohli prohlédnout během dne otevřených dveří. Od podzimu pak bude tento dům sloužit jako jedno z pracovišť Národního památkového ústavu. Dům číslo popisné 5 v Liliové ulici na Starém městě, nazývaný u Voříkovských, je od roku 2005 v péči Národního památkového ústavu. Teď se otevřel po důkladné rekonstrukci. Ta obnova trvala něco přes 2 roky, přesně 25 měsíců, stála 148 milionů korun a Národní památkový ústav se při ní snažil udělat opravdu vzorovou obnovu, která by mohla být příklad, dobrý příklad pro všechny majitele památek.
Na domě najdeme mnoho prvků, od gotiky až po baroko. V minulosti byl součástí vedlejšího kláštera, později v něm byl pivovar, svoje jméno dostal podle slavného obyvatele, Jana Bohuslava Voříkovského z Kundratic. Ten byl na počátku 18. století pražským primátorem. Toto sídlo Národního památkového ústavu chceme z velké části zpřístupnit veřejnosti. Bude zde umístěna knihovna Národního památkového ústavu, kde budou knihy zaměřené na památkovou péči, historii, dějiny umění. Bude zde badatelna a bude zde také vybavený přednáškový sál, kde budeme pořádat akce pro veřejnost. Nadšení z nově zrekonstruovaných prostor byli i návštěvníci Dne otevřených dveří. No, tak ty zachované stropy, to je jednoznačně bomba, jo, ty s tou výmalbou. Moc se mi to líbí, tady jsem koukala, jak budou uloženy ty archiválie. No, je to restaurovaný hezky, to je všechna čest. Zaujalo mě to, protože mám ráda starou Prahu, protože jsem Pražák. Tak se těším. Národní památkový ústav se do budovy přestěhuje na podzim. Pak by se měly v Lilejové ulici číslo 5 rozběhnout i akce pro veřejnost. Lukáš Kubát, Televize Praha. Pestrý program, hodně pohybu, koupání a skvělé zážitky. To vše čeká každoročně děti na příměstském táboře v Praze 1 s názvem Dny mladých hasičů. Co všechno se na něm děti naučí, se dozvíte v poslední dnešní reportáži. Příměstský tábor s názvem Dny mladých hasičů se každým rokem koná v Loretánské zahradě a i letos se těší velké oblibě. Již po šestého pořádá sbor dobrovolných hasičů Praha 1 a je vhodný pro kluky i holky od 6 do 13 let. Nevíme o jiném v Praze, že by se děti mohly seznámit se záchranářskými technikami, s tím, jak jsou organizovány požární jednotky v hlavním městě Praze, jak je Praha připravena na povodně. Děti se seznámí s protipovodňovou ochranou Prahy a dokonce si sami zkusí postavit proti povodňovou stěnu. Vlastně si šáhnou na všechno. Odhadic, proudnic, vyzkoušejí si překážkovou dráhu a největší zážitek je vždycky v poledne, protože máme stravování domů u hradní stráže. Svou dceru na příměstský tábor přihlásila i zastupitelka hlavního města Eliška Kaplický-Fuchsová. Já jsem strašně ráda, že jí se můžu vlastně přihlásit každý rok, už je tady po druhý, že může se vlastně seznámit s tou prací těch hasičů, co oni dělají, jak zachraňují lidi a naučí se taky vlastně ty bezpečnostní reakce, které by měla mít vlastně automaticky v sobě, když se cokoliv stane v metru, kdekoliv, prostě tak nějak reagovat. Já se těším, že se tady s někým seznámím a přihlásím se kvůli tomu, že mám rád hasiče. No, já se těším, na jak budeme třeba přelézat ty překážky nebo do těch terčů střílet tou vodou. Hlavně se těším na to, protože máme tu noční bojovky ze středy na čtvrtek. Je to tady fakt jako nejlepší tábor, na kterém jsem a proto tu jezdím snad každý rok. Já jsem moc rád, že si děti, zejména z Prahy 1, oblíbili tenhle ten tábor, ten zájem je obrovský a to je dokladem toho, že to tady děláme dobře, že ten program má co těm dětem dát. Pravé vojenské stany, požární nádrž, která poslouží i jako bazén a špičková požární technika. Prostě tábor, jak má být. Mladí hasiči se tu rozhodně nudit nebudou a pokud je zmůže únava, můžou si odpočinout na lůžku ve vojenských stanech. Jana Šilerová, Televize Praha. Víc už dnešní Express z Prahy 1 nenabízí, ale program Televize Praha pokračuje dál, tak zůstaňte s námi. Na viděnou.